52, člověk, kterého vám jistě nepusím představovat, známý je Rubíkem Karlíkem v e-sportu, a tento sport si zamilovali již několikátou sezónu i na vybraných soutěžích. Pro Davida Sukaři se nejedná o první letošní start, viděli jsme jej na dubnové Valašské revy, kde v rámci hodnocení 3-8 vybojoval 6. místo. Oh,
musím představovat číslem 52 známý herec David Suchařípa, se sporujecem Ludvíkem Karlíkem. Tato soutěžní posádka, která se neobjevuje na tratích soutěží úplně běžně, David Suchařípa si dobře vybírá, kde startuje, dokončila úspěšně ústopeckou rally, dokončila ji na 25. místě absolutně. Přátelé, určitě většina z vás sleduje ordinaci. Takže David Suchařípa. Davide, jak se závodil v ústopečích? Bylo to báječný, až na nějaký lidi, kteří nám tady kazejí RZ-ty a mají pocit, že ovládají svět. A my jsme udělali defekt v hned první RZ-tě a pomáhal nám právě Tibor, 44. Bartunek, tak jemu patří velký dík, Tibore, díky. A celý to bylo fajn, moc mi to bylo. Já jsem na vás říkal, že vy nestartujete až tak pravidelně, spíš si ty závody vybíráte, takže nabízí se otázka, co bude váš další start, nebo kde vás budeme moci příště vidět? Tak další start je Barunka, to je na konci srpna.